Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový ryze český e-book Magická slova mistru života. A dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor Ivo Janečka, šamana a specialisty na firewalking neboli chůzi přes žhavé uhlí na tento e-book. Co si tedy specialista na firewalking Ivo Janeček o e-booku Magická slova mistru života myslí? Konečně jsem se dostal k tomu, abych si přečetl knihu Magická slova mistru života. Jsem z ní nadšený. Všechno, o čem píšete ve vybraných kapitolách, znám a uplatňuji to ve svém životě. Je skvělé, že jste do knihy zařadili principy lásky, odpuštění a zejména pokory, protože ve světě biznisu se o nich moc nemluví. Ale pokud máme být trvale úspěšní a naplnění nejen podnikání, ale i osobním životě, musíme na nich stavět. A uplatňování principu akce je zase důležitou připomínkou pro ty, kteří mají pocit, že stačí mít jasnou vizi a záměr, případně nástěnku vizi pověšenou nad postelí, ale celý den z té postele nevylezou a potom se diví, že jim zákon přitažlivosti nějak nefunguje. Ivo Janeček, lektor, motivátor, coach a terapeut. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, pak klikněte na odkaz níže pod tímto videem, nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.